Takže přátelé, já vás zdravím opět tady z našeho tělocviku online. Mám tady Shimmy Pink, ano, to je naše znamení. My v podstatě se dnes naučíme opět další takovou spojovačku na tancování, například tyto electric boogie, ale tohle se vám bude samozřejmě hodit ke všemu tancování. A ta z vás, ta maminka nebo dcera, která se učí samozřejmě hříšní tanec, neboli takový ty, jo, hříšní tance, to velice ocení, protože tohle je taková velice zajímavá spojnice z horejšího patra do dolejšího patra. Co to znamená? Správná otázka. V podstatě, my jsme se učili vlnu. My si teď konce zopakujeme, shimmy, dáme ruce od sebe a jdeme zprava. Zamáváme pravou rukou, ano, správně, a jdeme. Dlaň dolů, loket, rameno, druhý rameno, loket, pink a ven. A teď dáme obě dvě ruce najednou, to znamená ta i ta. Dolu, lokty, ramena k hlavě a co teď? A to je právě ta otázka, protože my se potřebujeme dostat do těch nožiček, takže takhle si jdeme dolů. Jak na to? Představte si to, že stojíte takhle šikmo a máte tady takovou tyčku, kterou vy si ji musíte jakoby prostě uhnout, jako nesmí se vás prostě dotknout. A je to tak, že jako naberu hlavu dopředu, dám dozadu, hrudník dopředu, pánev dopředu, hop a sjedu, pá, pá. A dám si takový přeskok jako nožičku, levá, pravá, ping. Aby to bylo všechno takový lehoučký. Takže hlava, hrudník, pánev a ping. Pojď sem, Shimmy, díky. Tak. A je to, já takhle si můžu pomoct, že takhle budu držet v podstatě ty ruce. A dám hlavu dopředu, hrudník, pánev a sedu dolů do těch nohou a jsem tady, jo, ping, ping. Nožičku, tak, jsem předpřipravený. Uděláme to trošku takhle diagonálně, abyste nás dobře viděli. A k čemu je ta vlna dobrá? Máme tady takhle tu ruku, jak se mi půjde trošku dopředu, tak, takhle výborně. A dáme vlna dlaně, oba dva lokty, ramena a jsme u toho, jako si trošku pomůžu, ty ruce dám sem, hlava, hrudník, ping, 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 přešlápnu se.